Dnes vám představíme pana Jiřího Ostrého. Muže, který se ve svém lidském těle necítí jako doma. Muže, který si u řeky nedaleko své chaty uvědomil, že je Ondatra. Takže bylo to vlastně tam na tom plácku, jak u té vrby, tak já tam chodím na ryby pravidelně, protože tam je líp berou a jak jsem tak seděl, kouřil, tak jsem už tadyhle viděl, že tam něco je, že tam se to špouchlo pod vodou. A teď to šlo takhle s tím proudem a tady to bylo na druhém břehu, tak jsem na to koukal. A viděl jsem, že to byla Ondatra teda, která se tak postavila na zadní, tak zavětřila a hnedka zpátky do té vody a už to hnala dál, jako nikde už jsem neviděl, ale já jsem v ten okamžik měl takový prostě úplně zvláštní, nepopsatelný pocit ve mně projel, že vlastně od té doby jsem vlastně pochopil, že jsem Ondatra. Pro pana Ostrého to není jen nějaký bláznivý nápad. Naopak, svoji věc důkladně promyslel a podnikl i další kroky. Tak já jsem zažádal o operaci, abych byl přeoperovaný z člověka na Ondatru, aby mě byla změněná identita. A jak si to představujete? Tak samozřejmě by asi byl nutný chirurgický zákrok, že by byly nutno zkrátit patičky přední i zadní. Naopak protáhnout trošku ten nosánek, ten čumáček a potáhnout tělo kožíškem a pak je důležitá věc, která je strašně důležitá a to je pravidelné podávání ondatřích hormonů, který se musí podávat v pravidelných dávkách. A kdo by vás operoval? Tak samozřejmě musel být tým odborníků, dneska už to je možný a začal by lékař, chirurg a dokončil by to zrolékař. Veterinář. Veterinář. A pak? Pak bych byl normálně vypuštěný do přírody. Já si to představuji tak, že bych chtěl být vypuštěný někde tady, protože vlastně tady to všechno začalo, tady jsem pochopil vlastně, kdo jsem a mám tady chatu, rodinu, tu původní, myslím, a jsem tady vlastně doma. Pan Ostrý už také narazil na náš problematický právní řád. No ona na to neexistuje legislativa, protože vlastně lidi u nás na to nejsou zvyklí. Já si pardon vzpomínám, že vy jste měl problémy poprvé, když jste navštívil svého závodního lékaře. Já když jsem byl u svého závodního lékaře poprvé a řekl jsem mu, že chci být přeoperovaný na Ondatru, tak na mě koukala, kdyby spadl z Marsu. Si pamatuju, že to byla taková tragikomická situace, protože to byl tenkrát začátcí, když jsem bojoval o tu věc. Ale vlastně, když si člověk uvědomí, že to omezuje práva nejen lidský, ale i práva zvířat, práva ondater. Já mám tady petici, kterou jsem si napsal na pomoc lidem, kteří chtějí být ondatrou. Ten text je, souhlasím s tím, aby mohl být přeoperován na ondatru každý občan České republiky, který si tak přeje. Tam jméno, bydliště, rodné číslo, podpis a už těch podpisů mám teda 64. Což je, pro mě to je vlastně naděje, i když těch podpisů potřebuju ještě daleko, daleko, daleko víc. Uh-huh. Je vlastně vidět, že někteří lidi dokážou pochopit druhého člověka a přírodu kolem sebe. Rozdíly mezi životem člověka a ondatry jsou veliké. Ondatry mají například daleko větší rodiny. Ondatří samička může mít až 10 mladých dvakrát do roka. To se panu Ostrému líbí, protože má velice rád děti. Ty budoucí ondatří, stejně jako ty dvě lidské, které s ním žijí na nedaleké chatě. Tak pane Ostrý, já vám přeji, ať se vám to všechno podaří a doufám, že se někdy u vody uvidíme. No, děkuju vám. No jo, ale jak já vás vlastně poznám? Víte co, pane redaktore? Uděláme to tak, že když poznám já vás, tak dvakrát vás oběhnu, zapanáčkuju, zmizím a vy budete vědět, že jsem to byl já. Dobře, tak naschledanou. Hodně štěstí. Já vám moc děkuji.